Discovery. Argentinská krev. Po 120 dnech 238 kg, do 210 385 a roční váha tohoto býka 659 kg. I tento býk má hotový spermiogram a to ve velmi dobré kvalitě. Samozřejmě předpokládám, jestli mám dobré informace, že tento býk bude na inseminační stanici, takže zřejmě budou k dispozici i inseminační dávky. Takže tento býk dneska do dražby nepůjde. Byl při dnešním základním výběru hodnocen 4 body za výšku těla, 8 bodů délka těla, 10 bodů hmotnost, 9 bodů přední šířka hrudníku, 9 bodů hloubka hrudníku a 8 bodů šířka délka zádí kosti, osvalení plece 8 bodů, osvalení hřbetu 8 bodů, osvalení zádí 9 bodů, 8 bodů celková harmonie, celkem 81 bodů. A hodnocení končetiny, hrudní končetiny jsme hodnotili známkou 6,5, pánek 4,6,4, bez poznámky a výk je vybrán. Velice pěkné zvíře, nepatrně víc centimetrů v kříži by mu slušelo víc, ale i tak krásně osvalený nádherný.